Pane řediteli, tak po třetí jste se objevil v Mostecké nemocnici, předával jste dar. O co se jedná tentokrát? Je to to samé, jsou to roušky, nebo je to něco jiného? Tak tentokrát v rámci pomoci skupin EPH a G&T jsme dodali do Mostecké nemocnice 300 ochranných odivů a 120 ochranných brýlí. Kam použilo tyhle ty ochranné pomůcky v Mostecké nemocnici? Předpokládám, že to je pro personál, ale je to na něco konkrétního? Tak předpokládám, že nemocnice to použije pro své odběrové místo, kde testuje lidi, jestli jsou nakažený nebo ne. Děkuju.